A few moments later. Dámy a pánové, 12. výhra. 120 karet plus 2250. Krásná výhra, bude to i krásná česká. Čus lidi, vítejte u dalšího videa a už i já jsem dostal svůj vlastní fidget spinner. Každopádně, to je nepodstatný detail, podstatný je to, že tu máme další video. Dneska máme ale na programu spoustu věcí. Nejdříve dáme moji první epickou kartu na level 7. Potom si otevřeme spoustu beden. A taky si vylepšíme bety na level 9. Teď když máme tohleto pryč z cesty, můžeme se konečně vrhnout na to, o čem je tohleto video. Sestavil jsem si 3 deky s betama a my si s nima dneska zahrajeme. Takže jak můžete vidět, mám tady teda 3 deky. První je normální můj. Jenom jsem vyměnil Mega Miniona za Betty. Pak tady máme nějaký deck s Hogem a Freezem. A nakonec nějaký Lockbait deck. Jenom jsem dal místo Ice Spirita Betty. Takže uvidíme, jak to dopadne. Začneme tím mojím normálním. A koupíme si tady Classic Challenge. A můžeme jít rovnou na to. Dáme Battle a uvidíme, koho to najde. A jak si povedem. Doufám, že nemám aspoň 3 viny. Hodně si věřím zjevně. OK, dáme Gianta dozadu, to je klasická strategie. A pak za něj dáme asi Bombra, koukám, že on dělá úplně to samý. Tak jo. OK, tady to bude chtít asi... Ne, nebude to chtít za... Asi ne, dáme sem elity. Dáme sem elity. Dáme jim skloňovat zjevně. Betty, tohle bude hodně bolet. Ta horda byla hodně dobrá. Ta verka to sice snad uklidí, ale i tak. Sakra, jeden ten minion má hodně života. Au. OK, jsme na tom stejně jako náš protivník. Akorát, že tentokrát máme Executionera, který je totální counter na tu hordu, takže by nám mohl hodně pomoct. Ale ještě ho tam nedám. Momentálně by se mi šiknul spíš víc Bomber a Skarma tady na tu mušketu. Ajaj, nedělej to, prosím. Tak pojď vlastně toho Executionera co nejrychleji. Sice nám trošku bere, ale dobrý. Dáme sem Betty, aby se to rychleji čplušlo. Jestli to vůbec dává smysl. Tak, ten zabil úplně k ničemu. Ale Executioner snad dá nějaký damage a zase jsme to srovnali. A dostáváme se do lehkého vedení, máme 1300 života na taverce a on má jenom 500, takže super. Pěkný. Příští push by to mohl dodělat. On ještě neví o tom, že mám tornádo, který nám určitě pomůže. A tentokrát by ta mušketýrka mohla i přejít na druhou stranu, možná. OK, au. Tohle bylo hnusný teda od tebe, musím říct. Dáme sem druhého Gianta. Tak a máš to. Zdravím, co s tím udělá teda. Jo, jasně. Zap si nechám na tu hordu.
Dobrý. Tornado, když myslím si, že nebylo potřeba, ale tak pro jistotu. Myslím si, že přes tohle by se už neměl dostat. O, zkouší to tady na druhé straně. To je dobrá strategie. Jenomže myslím si, že Gianta nesměnou zabít. A máme ještě tornádo. Nehrál špatně, good game. Well played. Pěkná první hra, takže tenhle ten deck ze mě funguje. No tak, v podstatě můj deck fungoval vždycky. Jenom jsem měl jednu kartu, takže předpoklad pro fungování to i mělo. OK, to byla hra s mým deckem normálním, jenom jsem vyměnil ty bety. Takže podle mě by tohle mohlo fungovat a kdybych je měl nalevlený, tak klidně bych s nima hrál i normální battle. Tak jo, jdem zkusit tady ten druhý deck. V podstatě všechny ty tři decky jsou skopírovaný, jenom jsem vyměnil vždycky jednu kartu za bety. Tady už nevím, co jsem vyměnil, asi Spear Gobliny nebo něco takového. A uvidíme, zda se nám podaří to dát stejně jako s tím normálním deckem. Tady musíme být hodně opatrný, Hog Freeze je takový kombo, u kterého si musíte dávat pozor na svůj elixír. A i tak až na to. Tak jo, dobrý. Archerky by mohly posekat všechno. Oh. Přesně jsem říkal, elixírová nevýhoda je tu. A tohle bude hodně bolet. Tak jo, hezký lock. Na to píři snad něco udělaj. Dobrý. Jsme v lehkém vedení zase. Proč ne? Máme tady pak Barbariany. A Hoga, OK. To je docela divný deck. O, Barbariani se hodně hodí, tady koukám. Na Real Gianta, pěkný. A budeme potřebovat i Archerky, aby jsme dali ty mouchy, jenomže mezi tím stihnou zabít ty Barbariany. A i Barbariany naštěstí ne. Tak, tady hodíme si Fable. To mohlo dodělat. Jo, strefil jsem se, dobrý. Pěkný. Sice nám trošku ubral vlevo, ale v pohodě. Teď bychom mohli zkusit Hoga, Freeze a Betty. To by podle mě mohlo být zajímavý kombo, ale stojí 10 elixírů, takže si musíme počkat. A možná to zkusíme... Tak asi ruším. Ruším, co jsem řekl. Prosím, neměj šípy, prosím, neměj šípy. Dobrý, měl jenom zap. To je v pohodě. Tak to nám hezky pokazalo, tohleto kombo. Elity jsou hajzlové. A teď má zase Royal Gianta. Já se asi pokusím pushnout, ale potřebuji aspoň těch 8 elixírů, protože vím, že on má Goblin Gang a ještě má mušketu. Asi dáme nějaký prediknutý fireball. Dobrý. Vypadá to, že mu tu taverku doděláme, ale on možná dodělá na nás. Tu naší. Máme sem archerky. Tak, abych ho přinutil dát tam Royal Gianta. Dobrý. To mělo být v pohodě. A mezi tím tady dáme Hoga a ještě tak máme Freeze. OK, musíme hlavně freeznout obě taverky. Oh. Dobrý, tak aspoň něco. Teď by se šikli ty barbaři. Počkáme se ještě to, Chtěl jsem říct, že počkáme, až elíti předběhnou, ale nic takového se nestalo. A tohle bude docela těsná bitva, jak tak koukám. OK, tady budeme muset odvíst pozornost mušketýrky. Ale moc to nepovedlo. Hogovi nezbývá moc života, ale i tak sem dáme Freeze a uvidíme, co to udělá. To byl hloupej nápad. OK. Pořád jsme v lehkém vedení, tenhle ten deck zjevně funguje. Tohle. Ne. Real Gianty nesnáším, prosím. Dobrý. Ať když se dáme Hoga, tak by mohl něco udělat. Ajaj, ty jeho hnusný elity, to snad ne. Elity a Real Giant, to je double rakovina, to se nesmí, to je proti pravidlům hry. Ne, já jsem teďka několikrát miskliknul, dal jsem na dát freeze. Takže jsem prostě kliknul vedle, to se stává na počítači. A teďka jsme docela ve výhodě. Pojď fireball. Dobrý, ale to ještě nedodělá všechno. A myslím si, že stačí mu jeden Royal Giant a jsme v čoudu. Tak, nic nebudeš dělat. Nic,
Já myslím, že tohle je good game. Ale bylo to docela těsný. Bylo to docela těsný, hráli jsme docela dobře, myslím si, nebo já jsem hrál, nechci zase svádět nic na vás. Ale byla to pěkná hra. Tenhle ten deck, kdybych na něm zapracoval a možná nehrál na počítači a nedělal miskliky, tak bych to dotáhnul do vítězství. OK, zkusíme ten třetí deck, což nějaký ten Lockbait, jenom místo Ice Spirita jsou tam teda beti. Takže jdem na to. A když pak zkusíme nějaký čtvrtý deck, aby to video nebylo tak krátký. OK. Tak jo. Raketu si budem šetřit. Bety samotný dát nemůžu. Tak zkusíme... Co je tohle kombo? Já nevím. Nevím, jak se ten deck hraje. OK, ta princeska by tohle odsnipit všechno hezky. Dobrý, ochraňte tu princesku. Pěkný. Pěkný začátek. Pojď, najte, pojď. Dobrý. A docela dobře si vedeme to, že to je začátek. Jsem ty bety dal docela blbě. Dobrý. Mohli by ještě vyřídit ty archerky. A my jdeme jenom proti levelu 8, takže výhoda je na naší straně. Nevypadá to, že by to byl nějaký extra zkušený hráč, jenomže já bych nesměl dělat valoviny. Tak, dobrý, ještě jsem to nějak ubránil. A já vlastně mám Goblin Gang na 6, teď jsem si uvědomil. Což je moje blbost a teď jsem log hodil asi možná blbě. No je dobrý, OK, máme tady Inferno, raketu. To zatím nepotřebujeme, když tak ho můžeme uraketovat. Ale myslím si, že to není potřeba. Když tak jako záložní plán to můžeme udělat. Oh, tak to ne. Hodíme na tady toho hajzla. Nic takovýho, kámo. Tak, odvedeme na item a přesuneme se do protiútoku. Barel hezky. Pěkný, night tankuje pro ty bety. A zároveň pro Goblin Barrel a tohle by mohlo jít dolů, tady ta taverka, pěkný, taverka je dole. A dáme sem princesku na defense. Pěkný, jak ten deck se mi hodně líbí. Pravdě. I když bety zjevně nikdo nehraje, teda podle aspoň žebříčku. Tak jo, budu hrát teďka víc ofenzivně, vypadá to, že to možná už vzdal dokonce. Takže myslím si, že protiráč půjde na 3. A tohle bude good game. Super, tak tenhle standek opravdu je pěkný. Pěkně funguje. Myslím si, že beti jsou opravdu dobrá náhrada místo toho Ice Pirata. Takže pěkný. Tenhle standek se mi moc líbil. Hodně víc než ten minulý. Možná taky, protože jsem vyhrál, ale OK. Tak jo, můžeme si tady otevřít crown chestu, kterou jsme nazbírali. A další beti, proč ne? Co bude tohle epic? OK, peka. Proč ne? Tak jo, já se ještě podívám po nějakým tom decku a hnedka jsem zpátky. Tak jo, našel jsem tady ten deck, vypadá docela dobře, když dost zvláštně, takovej jenom na vzduch. Každopádně my tady vyměníme bety za ty miniony a uvidíme, jak daleko se dostaneme. Nebo jak daleko, jestli se dostaneme vůbec někam. Ok, máme tady dva viny vlastně a jdem si pro ty tři, doufejme. Tak jo, začneme asi pumpem. Třeba tady doleva. A uvidíme, co za karty bude mít náš protihráč. A je. To nebylo úplně dobrý. O, co to hraje? Ok, dáme si balon. Pojď, uleď. Dobrý, máme i freeze připravený. Pěkný, tohle vypadá hodně dobře, hodně dobře. První taverka jde dolů určitě. A ten Mega Minion to tam fakt pokosil, dokonce dal ještě jednu ránu balon na tu hlavní taverku. Pěkný. Oh, tady si budeme muset dát pozor. A je, já zapomněl, že máme elixír kolektor. Ne, já myslím, že na to budou ty mini, že to budou ty beti. A je, ok, nevadí. Dáme sem elixir kolektor na druhou stranu. Na to by snad neměl zatím útočit, dokud nedodělá tohle. Právě dodělal. OK. Ale zajímavý deck to je určitě. Tohle.
Ok, víte co, zkusíme tady s tou kombo. Tak jdem doleva. To je jedno, teda doprava. Neumím strany zjevně. Dobrý, stihli jsme to freeznout a Inferno Drag by mohl dodělat toho Wizarda. Pěkný, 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 pěkný. A ještě jednu, jeden hit. Si dokonce ten balon dal. Yes, takže vyhráváme o jednu taverku. Ne, nech to být. Nech můj elixír kolektor. Hajzlik. Ok, dáme teďka kolektor sem. Sem by neměl jít snad, doufám. Tak tohle jsem fakt nečekal teda. Zap šel moc pozdě. To je škoda, hele, aby nás tady nedal na tři. Tohle ne. A je to tady hezky freeznu. A vím, že má hordu, ale snad by to mohl ten balon stihnout. Yes! Tohle jde na tři, bomba vybouchne a... Pěkný, tenhle snad taky fungoval, takže super. Takový zvláštní, ale... Pěkný, takže máme tři viny. Super. Takže já si myslím, že Betty jsou určitě super kartou, která prostě čeká na to objevení, na vylevlování a potom se podle mě má šanci dostat do té mety, protože podle mě to je prostě super karta. Každopádně tohle bude konec dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, můžete dát dole like nebo odběr a pokud máte nějaký nápad na další video, napište to dolů do komentáře a já si to určitě přečtu, i když vám možná neodpovím. Každopádně tohle bude všechno a zatím čus.